Dobrý den, tak já bych asi začala, protože už máme 10 hodin. Já na začátek se představím, jmenuji se Dana Benešová, jsem výkonná ředitelka České odborné společnosti pro inkluzivní vzdělávání a chci vás přivítat na té dnešní PBIS konferenci, která už je třetí v řadě, pokud se nepletu. Zatím ty konference měly vždycky velice pozitivní zpětnou vazbu a jsme rádi, že se v tak hojném počtu hlásíte i na ty další, což tady v sále možná není vidět, ale tím, jak jsme tu konferenci udělali hybridní, tak na online je přihlášeno 70 lidí, takže jsme rádi, že to má takový úspěch a máme teda většinu návštěvníků na té onlineové straně. Já na začátku řeknu nějaký úplně stručný úvod o ČOSIV a co děláme, abyste měli také představu, co děláme jiného než PBIS a potom budou následovat jednotlivé příspěvky jednotlivých řečníků s nějakými drobnými pauzami. Až já domluvím tady ten stručný úvod, tak vám potom tady kolegyně ještě řeknou pro ty, co jsou na online, nějaké drobné technické záležitosti, jak si přepínat překlad, jak pokládat dotazy. No a víceméně to bude všechno. Tak já začnu tím, že bych řekla něco víc o ČOSIVu, jak mu říkáme takovou zkratkou, a řeknu něco o dalších projektech, které děláme, mezi kterými tam má významnou roli ten projekt PBIS. Já jenom přepnu slide. Tak my jako ČOSIV v českém prostředí působíme již 11 let a našimi zakladatelky jsou Klára Laurenčíková a Lenka Felcmanová, která je zároveň v současné době předsedkyní ČOSIV. Klára se posunula do role vládní zmocněnkyně pro lidská práva, ale stále s ČOSIVem spolupracuje. Lenka tady dnes bohužel nemůže být, ale na nějaké další konferenci se určitě zúčastní. A vlastně jako organizace usilujeme o maximální rozvoj vzdělávacího potenciálu každého dítěte. Vlastně tady tímto, nebo na základě tady té myšlenky řídíme i další jako naši práci a práci na všech našich dalších projektech. Velkou částí toho, co děláme, je advokační práce a vlastně vždycky ovlivňujeme to české vzdělávání ze strany systému, ze strany praktického vzdělávání na školách i ze strany budování inovativních přístupů, které přinášíme většinou ze zahraničí. A teď jenom v rychlosti pro vaši zajímavost a pro takový větší úvod projdu ty aktuální projekty, na kterých pracujeme mimo tu naši kmenovou činnost, kterou děláme kontinuálně už těch 11 let. Jsme součástí projektu Eduzmina na Kutnohorsku, na kterém pracujeme už ty 3 roky, teďka Eduzmina v polovině a v rámci Eduzmina na Kutnohorsku jsme odborným partnerem projektu multidisciplinárních týmů duševního zdraví, které podporují přímo děti, rodiny a školy ve Zruči nad Sázavou a Kutné Hoře. Tento projekt bude v rámci příštího roku v tom svém aktuálním období končit, ale chceme navázat další části, kdy ho i mírně rozšíříme do dalších oblastí v rámci té Zruče a Kutné Hory a bude již přímo pod ČOSIVem, takže my budeme hlavní organizátor tohoto projektu. Samozřejmě chceme tento přístup šířit dále do systému, v tom území ho pilotujeme. Dalším naším výrazným projektem je PBIS, pozitivní podpora chování, a o tom tady uslyšíte určitě dále více. Dalším projektem je práce s dětmi s rizikovým chováním, kde spolupracujeme s norskými partnery a přenášíme sem trauma respektující přístup a jak pracovat s takzvanými dětmi s náročným chováním ve školním prostředí. Ten projekt v současné době končí a na základě toho projektu jsme vytvořili několik vzdělávacích kurzů, které dále šíříme do českých škol. A v rámci naší vzdělávací akademie ty kurzy se můžete podívat na jejich nabídku a určitě se na ní můžete přihlásit nebo je někomu doporučit.
velkým počinem, kde hlavním partnerem nadace České spořitelny je projekt Signály, kdy v oblasti Mostecka pilotujeme systém včasné identifikace ohrožených dětí a mezioborové spolupráce v rámci podpory ohrožených dětí. Tento projekt už teďka vstupuje do třetího roku. Velkým úspěchem bylo opilotování karty identifikace ohroženého dítěte, na kterou jsme spolupracovali se všemi rezorty, kterých se to týká, takže Ministerstvem zdravotnictví, Ministerstvem školství, Ministerstvem práce a sociálních věcí a Ministerstvem vnitra. A všechny tyto ministerstva vlastně tu kartu identifikace ohroženého dítěte přijali a je součástí jejich politik vůči svým zaměstnancům, jak by vlastně ty děti měly k ním přistupovat a identifikovat. Souvisí s tím i další metodiky, které teď vlastně dokončujeme. Další projekt, který začal teď na jaře, se jmenuje Porozumění traumatu a vlastně je to budování traumarespektujícího institutu, který tvoří vzdělávací obsah pro učitele a vzdělavatele na základě teorie doktora Bruce Perryho ze Spojených států a jeho teorie neurosekvenčního modelu a traumarespektujícího přístupu. A k tomuto projektu vám teď řeknu aktuálně něco trochu navíc, protože my vlastně tvoříme vzdělávací obsah pro školitele budoucích uživatelů toho traumarespektujícího přístupu. A ty školitele my musíme najít mezi odbornou veřejností. A ten vzdělávací obsah tvoříme v rámci našeho expertního týmu traumarespektujícího institutu. A budeme hledat zhruba 50 lektorů ve všech krajích, kterým vlastně tento kurz poskytneme zdarma a budeme chtít, aby ho šířili dále. Na ten kurz se může přihlásit, to bude taková trošku propagace, kdokoliv z vás, kdo je tady na té konferenci. To výběrové řízení se bude konat 23.11. a 30.11., když tak se podívejte na naše webové stránky, popřípadě kdo je v místnosti, tak tady jsou takové letáky. A budeme rádi, když se přihlásíte do výběrového řízení tady k tomu kurzu a stanete se potom naším lektorem traumarespektujícího přístupu. Tak to by bylo k tomu našemu projektu Porozumění traumatu a dalším z našich projektů je takzvané 4R. Je to lokalizace a překlad metodiky socioemočního učení, které vlastně dává, nebo ta metodika funguje od základní školy až po konec střední školy. Metodiky pilotujeme v současné době na třech českých školách. A myslím si, že na konci tohoto školního roku už budou veřejně dostupné na našem webu a zase k ním budeme dělat vzdělávací kurzy, tak aby s nimi všichni učitelé, protože to jsou metodiky určené přímo pro učitele, dokázali správně pracovat. A tím bych asi všechny ty naše aktivity uzavřela. Myslím si, že jich je víc než dost na náš poměrně malý tým, ale určitě do budoucna budeme dělat nějaké další. A předávám slovo Aničce Kubíčkové, která vás provede dál konferenci. Děkuju. Tak, moc děkuju za slovo. Ještě než přejdeme k prvnímu příspěvku, tak chci taky přivítat všechny prezenční hosty. Moc si toho vážíme, že jste zavítali k nám a jsem strašně ráda, že oproti minulému podzimu, tenhle podzim to skutečně jde a můžeme se potkat i naživo. A taky vítám naše hosty online, kteří naopak přichází z různých koutů České republiky a za to jim taky děkujeme, že se vlastně byli, že měli tu možnost se připojit a měli zájem se vlastně připojit na dnešní konferenci. A do toho online prostředí, které je na první informace, máme připravené Slido, kde máte možnost pokládat dotazy. Teď by se vám měl zobrazit na monitoru QR kód,
kde vlastně stačí, když vytáhnete mobilní telefon, namíříte fotoaparát, vlastně dáte aplikaci fotoaparátu, namíříte to jenom na tu obrazovku, na ten QR kód a kliknete vlastně na link, který se vám zobrazí a tam už můžete pokládat dotazy. U každého příspěvku bude prostor pro dotazy na konci toho příspěvku a my vlastně to, co tam bude zapsáno, přečteme současně s tím, kdy umožníme i publiku se taky ptát na dotazy, které je zajímají. Ještě co se týká toho online prostředí, po mně bude následovat anglický příspěvek a bude krátká přestávka a těsně před tím příspěvkem my vám umožníme vlastně si přepnout překlad do českého jazyka nebo případně poslechnout originál, ale to se nemusíte bát, to zajistíme potom před tím příspěvkem samotným. Ještě co se týká prezenčních, vlastně i online hostů, tak tady v sále máte takový informační balíček s různými materiály od ČOSIVu a pro ty online hosty bude v přestávkách probíhat taková prezentace, kde vlastně ty materiály jsou také zobrazeny a mimo jiné jsou tam pozvánky na naše další kurzy a jeden z těch kurzů je to taková ochutnávka o tom, co PBIS vlastně je, jak to vypadá pro jednotlivé učitele ve třídě, tak ta se bude konat už teď v pondělí a v úterý, tak kdyby někdo získal teď zájem a chtěl by se narychlo dozvědět něco víc, tak budeme mít tady ten dvoudenní kurz 16-hodinový u nás tady v Praze, tak se můžete ještě přihlásit. Tak a pomaličku přejdeme teda k příspěvku druhé a třetí úrovně podpory PBIS, který teda mám já a po mně budou následovat další hosté. Tak, jak bylo napsáno na pozvánce ke konferenci, tak tady ta konference je třetí v pořadí a na sebe tematicky navazují, takže vlastně první konference byla hodně taková jako obecná o tom rámci PBIS, o tom vlastně, kde se vzala ta evidence, jak to, že je to systém, který vlastně principy jeho jsou takzvaně evidence-based, neboli ověřeny nebo prokazatelně účinné a představovali vlastně ten celý koncept i naši zahraniční spolupracovníci. A vlastně ta minulá konference, ta už byla taková poměrně praktická a zabývala se právě tou první úrovní podpory. Ta první úroveň podpory je preventivní a je to vlastně nastavení bezpečného prostředí pro všechny žáky, je to nastavení prostředí, které bude předvídatelné, které bude podporovat well-being pro žáky a také vlastně díky tomu, že se nastaví tady to prostředí, bude PBIS nebo ten přístup pomáhat také učitelům, protože se jim bude pracovat trošičku lépe ve škole a to je vlastně ta první úroveň podpory, která je mířená skutečně na všechny žáky, ale je samozřejmě známé nebo jasné, že ne každý žák vlastně má takovou oporu třeba v domácnosti nebo má předpoklady takové, aby vlastně běžné nastavení primární podpory odpovídalo jejich potřebám. Takže systém PBIS počítá s tím, že vždy se objeví nějaká část dětí, které vlastně potřebují intenzivnější podporu. A tak, aby vlastně jsme zvládli podpořit ty děti v návaznosti na jejich aktuální potřeby, tak jsou vlastně úrovně dvě, není to jenom jedna intenzivnější, ale je to tady ta druhá úroveň mírně zintenzivnění jenom vlastně toho bezpečného předvídatelného prostředí a trošičku intenzivnější zpětná vazba na chování dětí, která probíhá poměrně krátkodobě v rozmezí zhruba týdnu až měsíců a neměla by učiteli zabrat příliš času a neměla by učiteli brát příliš energie. Je to vlastně takový včasný záchyt dětí, které aktuálně potřebují trošičku podpořit a vlastně tímto způsobem jim můžeme umožnit vrátit se zpátky na tu první úroveň podpory, kde vlastně jim stačí už jenom to bezpečné a přívětivé prostředí a vlastně po nějaké té době, třeba 4 až 6 týdnů té intenzivnější podpory na druhé úrovni, vlastně už je jako kdyby rehabilitována ta situace a
ta intenzivnější opora nebo ta intervence vlastně pomaličku vymizí a postupně vlastně už nebude potřeba. Tím by se mělo předejít tomu, aby vlastně bylo dětí, které potřebují velmi intenzivní podporu, příliš mnoho na to, aby vlastně škola měla možnost nějakým způsobem podpořit i ty děti, které vlastně mají velmi intenzivní potřeby. Takže vlastně na té druhé úrovni se snažíme zabránit tomu, aby vlastně tím, že se jako kdyby nic neděje a že vlastně nikdo třeba nezná, nemá nástroj nebo neodhalil situaci, tak by vlastně dítě přišlo po nějaké době do toho, že ty potřeby jsou skutečně intenzivní. Chování v takových situacích velmi často se stává vlastně méně vhodným. A někdy to mohou být projevy vlastně jako náročného chování toho dítěte. Někdy ty projevy nejsou tolik navenek, ale vlastně dítě samo ty potřeby manifestuje nějakým, říká se tomu, internalizované chování nebo chování, které vlastně není vhodné pro toho člověka, ale to okolí vlastně nezatěžuje tolik to chování náročné. A pro ty děti, které skutečně už mají velmi komplexní potřeby, tak je zaměřena ta třetí úroveň podpory, která vždy probíhá s nějakou koordinací vlastně dalších složek, taková ta multidisciplinární spolupráce, protože je jasné, že tady v té fázi už jako škola jediná nemůže to dítě dostatečně podpořit, ale je vlastně velkou součástí a je ve spolupráci s těmi dalšími odborníky. Takže to je ta třetí úroveň podpory, nejintenzivnější a vlastně účelem celého toho systému je vlastně zefektivnit to prostředí školy tak, aby se do té nejvyšší úrovně dostávalo co nejméně dětí a co nejvíce dětí bylo podpořeno právě už té první úrovni podpory. Když vlastně se podíváme na výzkumy o prakticky efektivitě práce, o tom, jak vlastně můžeme podpořit všechny a mít čas i na ty, vlastně, co potřebují nejintenzivnější podporu, i na ty, co potřebují méně intenzivní podporu, tak vlastně bylo z různých vědeckých výzkumů vlastně vydedukováno, že aby jsme zvládli efektivně podpořit těch zhruba 1-5% dětí, které budou mít skutečně nejnáročnější nebo nejkomplexnější potřeby, tak musíme mířit na to, aby jsme měli zhruba 5-10% dětí někde na té druhé úrovni podpory, aby jsme je stihli včas zachytit, aby 80-90% dětí vyhovovala ta první úroveň podpory a odpovídala jejich potřebám. My máme vlastně v pilotáži teď v našem projektu Škola pomáhá ohroženým dětem, máme 3 základní školy a plus spolupracujeme s dalšími školami mimo tento projekt a vlastně bavíme se často o tom, jak to, že my bychom měli mít zrovna 1-5% dětí, které jsou jako náročnějšího charakteru, nebo 5-10% dětí tady v té sekci. A není to tak, že je to nějaký jako průměr z obyvatel, je to tak, že když se podíváte na kontext té školy, například máme základní školu, která pracuje s dětmi vlastně ze sociálně znevýhodněného prostředí, tak ten systém jasně říká, musíte mít velmi intenzivní první úroveň podpory, musíte mít natolik intenzivní podporu už vlastně tady na té první úrovni, aby vlastně 80-90% dětí tady v tom fungovalo, tak jak vlastně škola potřebuje a tak, jak je to nejvhodnější pro děti. Zrovna tady v té lokalitě se jedná o nácvik, vlastně intenzivnější nácvik nějakých sociálních, emočních dovedností, nácvik regulačních technik, je to vlastně intenzivnější i nácvik chování. A vlastně potom díky tomu, že tady ta celá úroveň je intenzivnější, tak je možnost vlastně se dostat i tady na ty procenta. A mělo by to být vlastně optimální práci učitele i práci školy. Tak, to je vlastně systém jako takový. Ještě vlastně možná upozorním na to, že PBIS není nějaký jako jednorázový
program, nebo není to něco, co bychom jako přišli a ve škole udělali. Je to skutečně velká práce a velká zásluha pedagogů, kteří vlastně na těch pilotních školách usilují o to a vedení usiluje o to, aby právě tady to se zaběhlo a vlastně snaží se teď ty principy na té první úrovni a už i na té druhé úrovni běžně zavádět do své praxe. Tak, tady vlastně, čeho se týká první úroveň, jenom tak obecně, je to v tom systému PBIS, je to hodně o předvídatelnosti toho prostředí a je to i o tom, aby vlastně bylo jasné, čem nebo jaké chování se od dětí očekává a aby se jenom nepředpokládalo, že děti to jako automaticky ví nebo že se jim to jednou řekne na začátku školního roku a děti si to pamatují, ale vlastně to chování se i prakticky nacvičuje, sjednocují se nějaké hodnoty školy, které potom jsou společné pro jak pro pedagogy, tak pro děti, tak třeba pro každého, kdo by měl vstoupit na půdu školy, tak vlastně bude upozorněn o těch celoškolních očekáváních. A velkou roli hraje vlastně v systému PBIS pozitivní podpora chování. Znamená to velmi jednoduše, že když zjistíme, že se nějaké chování dítěti daří, nebo dětem daří, tak to v tu chvíli oceníme, řekneme to verbálně, oceníme, že vlastně takhle to přece má vypadat, že už jsme se naučili tu celoškolní hodnotu. A vlastně tady těch příležitostí k tomu upevnění chování v tu chvíli, kdy se skutečně daří, nějakým jako oceněním nebo verbalizací, může to být i vyvolání nějaké reflexe dítěte stylem, vidím, že se soustředil teď na práci, jak se ti pracovalo, je to pro tebe jako hodná forma, tak vlastně i tady ten způsob vlastně nějaké verbalizace a poukázání na to vhodné chování, když se daří, je velmi důležité a vlastně v té teorii vyplývá, že zhruba 4 až 5krát by měla převažovat ta pozitivní zpětná vazba nad takzvanou korekcí chování. Neznamená to, že by jsme od teď si nevšímali náročného chování, znamená to jenom to, že vlastně, když upozorníme na nějaké chování, které vlastně nebylo v tu chvíli vhodné, tak si dát i pozor na to, aby jsme si všimli i toho vhodného chování a zase to na oplátku připomněli, když se to daří a to vůči všem dětem. Občas vlastně jsou děti v tom školním prostředí, které jsou vnímány, jako, že jejich vlastně projevy jsou trošičku náročnější a často se setkávají pouze s tou korekcí. To je potom situace, která často demotivuje děti, chování je na jednu oblast, která jim jako kdyby nejde, ve které se jim nedaří, ztrácejí vlastně jakoukoliv motivaci se teda chovat v tom případě nějakým jako jiným vhodnějším způsobem a často vlastně ani nemají tu představu, že když se chovají nevhodně, tak jaká je ta alternativa, jaké je vlastně to chování, které se má jako projevovat, takže tam ta pozitivní zpětná vazba zase pomůže to trošičku zlepšit nebo pomůže to vlastně hezky specifikovat. Tak, tady je ta druhá úroveň podpory. Při zavádění PBIS zavádíme od té první vždycky, ale často, protože ta potřeba ze školy je naprosto jasná, tak často se dostáváme i k tomu, že popisujeme tu druhou úroveň podpory pro pedagogy. Já nevím, jestli něco mačkám na tom mobilu, na tom... Tak když tak mi řekl... Blíž, jo, dobře, děkuju. Tak ta druhá úroveň podpory je prakticky trošičku intenzivnější principy už té první. Že vlastně pokud se škola naučí pravidelně oceňovat vhodné chování a je to těžké se to naučit, je to... taky něco, nějaká jako vnitřní změna, kterou musí každý projít a občas si připomenout různými způsoby, jak teda to ocení udát, tak vlastně potom v té intenzivnější úrovni podpory
je trošičku více toho ocenění vhodného chování. Je tam trošku více daná pozornost na to chování, které je vhodné, a vlastně dítě se tím přeučí to, že pozornost není jenom v tom vyrušování, ale že pozornost najde i právě tím vhodným chováním a že té pozornosti bude víc. Často je to nějaký jako faktor velmi důležitý v tom, proč se zrovna tady to dítě třeba projevuje nějakým jako hlasitým chováním nebo hodně na sebe upozorňuje, protože stahuje tu pozornost a takhle se vlastně pomaličku přesměrovává k tomu, že ta pozornost je v tom chování vhodné. A samozřejmě tam ta zpětná vazba je trošičku intenzivnější a to vám hned teď ukážu, jak to vlastně vypadá u té zpětné vazby. Tak a třetí úroveň podpory, jenom aby jsme si to dali vlastně takhle do souvislostí, tak to je už trošičku jiná, ta zase zakládá hodně na tom, že máme důkladné pozorování té situace a vlastně sbíráme hodně informací o tom chování. Jedna z těch možností, jak vlastně ty informace o chování získávat, je takzvaná funkční analýza chování, které se bude částečně týkat jeden z dnešních příspěvků a je to ten poslední příspěvek v pořadí. A zároveň vlastně při té třetí úrovni podpory, a to taky určitě budete trošičku zmiňovat, moje kolegyně z toho následujícího no, posledního příspěvku, je vlastně společná práce s tím žákem i s tou rodinou, nějaké jako zjišťování jejich vlastně cílů, zjišťování jejich nějakých silných stránek, a také samozřejmě zapojení těch dalších odborníků v lokalitě. Tak, tady jenom, abych nepřeskočila hnedka do té druhé úrovně podpory, tak jenom tady mám zopakování z té minulé konference, co se nachází přesně v té první úrovni podpory. Samozřejmě není to vyčerpávající seznam. To PBIS vlastně je poměrně flexibilní, zase je to jako systém, který se tvoří, buduje v rámci školy a spousta těch prvků už může být jako velmi hezky zavedena a může být funkční přirozeně na té škole a jsou některé prvky, které pravděpodobně v tom českém prostředí ještě jsme nenarazili na to, že by vlastně škola s nimi pracovala, ale pokud by některé prvky už byly zavedené, tak je to jako skvělá zpráva a pracuje se dál a vlastně není to tak, že bychom museli školu celou změnit, jenom vlastně přinášíme nějaké jako návrhy k tomu, co vše souvisí s tou preventivní úrovní podpory a co vše může pomáhat vlastně předcházet anebo zmírňovat vlastně náročné chování ve škole nebo nějaké incidenty ve škole. Tak vlastně ty nejdůležitější nebo nejzajímavější asi pro nás bude teď to nastavení očekávání, jasných očekávání, kdy vlastně každá škola se shodne zhruba na 3 až 5 očekáváních. Většinou vyvstane něco jako bezpečí, respekt, zodpovědnost, někdy se tam vyskytnou očekávání, jako jsme tým, nebo poctivost. Vlastně tady to si definuje škola v rámci celého pedagogického sboru. A některé školy, nebo ta preference i v tom systému je, aby vlastně do toho procesu byly postupně více a víc zapojováni žáci, tak některé školy do toho jdou rovnou, že vlastně žáci mají potom možnost třeba dát zpětnou vazbu a přidat nějaké očekávání. Některé školy vlastně tady to nechávají na později po nějakém roce, po dvou, až vlastně žáci naprosto jasně ví, jaké jsou hodnoty školy a vlastně ví, k čemu by se mohli vyjadřovat. Tak druhým vlastně důležitým prvkem, který také v Česku vidíme převážně na prvním stupni a na tom druhém stupni moc nevídáme, tak je praktický nácvik vhodného chování v těch prostorách, kterých se týká. První stupeň si umíte představit, že s dětmi vyjdeme na chodbu, ukážeme si, jak vlastně vypadá bezpečí na chodbě, jak vypadá zodpovědnost, jestli je to třídění odpadu, jestli je to jako pomalejší chůze, jestli je to nějaký přiměřený tón hlasu nebo hlasitost. A na tom druhém stupni je to víc vlastně takovou diskuzní formou, nebo je to modelování určitých situací, řešení nějakých potenciálních vlastně rizik, kdy přímo v tom prostředí, to je ta důležitá složka, přímo na té chodbě vlastně děti nějakým způsobem si připomínají, teda jak ty hodnoty
interaktivně připomínají, jak by ty hodnoty měly vypadat. Tak a třetí, a o to už jsem mluvila poměrně dlouho, to je ta upevňování vhodného chování, tudíž pozitivní zpětná vazba. To je vlastně ocenění chování, když se zrovna daří. A můžou to být maličkosti, není to tak, že bychom čekali půl roku na to, až bude moct být udělena pochvala, ale je to skutečně každý den, bychom si měli najít pár příležitostí, klidně každou hodinu pár příležitostí, co vlastně můžeme v tu chvíli těch dětí ocenit a zpevnit. Tak a ty další body vlastně teď pomaličku přejdu, ještě vlastně mě napadá upozornit možná, že u toho praktického nácviku vhodného chování není tam jenom to, že by se na začátku školního roku nacvičovalo vlastně chování v těch prostorách školy, ale je tam i nějaké jako další zavádění třeba socioemočních dovedností, je tam nácvik nějakých relaxačních technik a je tam vlastně obecně jako v průběhu roku by se mělo dít nějaké jako zpevňování vhodných návyků. Tak a teď druhá úroveň podpory, která se týká ten příspěvek, a kterou už jsme vlastně z velké části zmiňovali, tak kromě toho, že víte, že je to intenzivnější podpora, intenzivnější jako manifestace těch preventivních principů, tak PBIS nabízí dvě velmi konkrétní intervence, tak aby vlastně jsme nepřišli s tím, možná je to pořád tím, že to mám, já mám pocit, že to... Tak jo, děkuju. Tak aby vlastně i pedagogové nemuseli vymýšlet, jak víc dávat zpětnou vazbu, jak vlastně víc oceňovat chování, tak mají něco, co jim v tom pomůže poměrně jednoduše. A jsou tu dva typy intervencí. Ta první intervence je vlastně nejvíc využívaná a je velmi funkční a především pomáhá dětem, které vlastně to nevhodné nebo to mírně nevhodné chování se projevuje, protože v tu chvíli potřebují pozornost, protože vlastně si tím přitahují pozornost pedagoga. A jsou to takové ty děti, které se často baví v hodinách nebo často upozorňují nějakým jako legračním chováním nebo často vykřikují třeba, protože právě potřebují tu pozornost tu chvíli a nedokážou si pomoct a vlastně tady to je naučený způsob nějaká, jak vlastně tu pozornost získávají. Tady ta intervence check-in, check-out, v tuto chvíli ještě stále volíme ty vlastně anglické názvy z toho důvodu, že vlastně PBIS je volný systém, volný přístup a v anglické literatuře je možné tady ty všechny věci dohledat a vlastně dočíst se hodně jako detailních informací, tak proto nechceme zatím měnit název, aby vlastně vy jste i potom případně mohli z té anglicky psané literatury získávat další informace. Takže check-in, check-out, je to v překladu vlastně zaregistruji se v hotelu a odregistruji nebo odjíždím z hotelu a ještě tam jako vnímáme ten pobyt v nějakém jako hotelu. Jo? To je vlastně náš takový interní překlad toho check-in, check-out. A vlastně celá ta intervence probíhá prakticky dennodenně a po dobu 4 až 6 týdnů a měla by zabrat úplné minimum pedagogu, času pedagoga a to minimum času budou zhruba 3 až 5 minutek před začátkem výuky, před začátkem školy, kdy vlastně se dítě setkává s dospělou osobou, může to být pedagog, může to být asistent pedagoga nebo někdo, kdo vlastně má, jako, má v tu chvíli možnost, kapacity a má i sám motivaci k tomu vlastně tady tomu dítěti pomoci.
A v těch 3 až 5 minutách vlastně si můžou zopakovat ty celoškolní očekávání. Probíhá tam vlastně trošičku příprava na to školní prostředí. Může v návaznosti hodně na tom kontextu, třeba právě zrovna v té znevýhodněné lokalitě, tak je to hodně o tom i, že se řekne v tu chvíli, jestli je něco, co může vlastně učitel udělat, aby mohl pomoct tomu dítěti nastartovat ten školní den pěkně. A v tu chvíli si dávají nějaký jako maličký cíl, co vlastně, co v ten den v oblasti chování by chtělo dítě dokázat. Bude se to vázat na ty celoškolní hodnoty, takže dítě může říct, že třeba dnes se bude zaměřovat na zodpovědnost, že může to být jakkoliv specifické, že se například bude celou hodinu matematiky hlásit předtím, než něco bude říkat. To je taky jako typický požadavek, který vlastně se řeší s dětmi. Tak to může být pro ně nastavení cíle a vlastně potom nastavení cíle si popřeju hezký den a dítě odchází do výuky. V té výuce přemýšlím, já to asi teďka posunu dál a pak se vrátím k těm skupinkám. A v té výuce on vlastně by si mohl přinést takový záznamový papírek, který vlastně ráno při tom 3minutovém setkání už tam má nachystaný pedagog. A na tom papírku, zase tady to je poměrně flexibilní, alternativy prostě v těch školách jsou velmi různé, tak na tom papírku si může napsat nějaký jako cíl pro ten den a v průběhu hodin, kdy vlastně to dítě má ten papírek položený na stole, tak by si pedagogové měli všímat toho, že vlastně tady to dítě má ten specifický papírek a pro ně to bude vlastně informace, že tady to dítě je zrovna v intervenci a už budou vědět, jak ta intervence vypadá. A víš, že když tam je ten papírek na stole, tak vlastně je to dítě, které potřebuje zvýšenou pozitivní zpětnou vazbu, takže se soustředí na to, že tady tomu dítěti dávají trošičku víc ocenění při vhodném chování a dávají mu trošičku víc pozornosti, protože ví, že aktuálně tohle dítě vlastně má zvýšenou potřebu pozornosti. Takhle vlastně v průběhu té hodiny se snaží působit, to je ten pobyt v hotelu, snaží se působit na to dítě, trošičku víc ho všímat, trošičku víc oceňovat to, když se mu skutečně něco podaří. A ke konci hodiny, a je jedno, jestli je to posledních 5 minut samostatné práce, nebo jestli je to jiný úsek hodiny, tak si vlastně společně s pedagogem vyplní jedno políčko toho vlastně, jak se mu v tu hodinu dařilo. Proběhne tam malinká reflexe, zas neměla by to být úplně přestávka, protože by to ubíralo čas tomu pedagogovi, mělo by to být v průběhu hodiny, pedagog přijde za tím žákem, a řeknou si, že teda zodpovědnost, respekt, bezpečí například, že se dneska dařili a dají si tam nějakou jako značku, smajlíka. Tady ta základní škola jedna má 4 lístky, že vlastně když se aspoň něco podaří a vždycky se musí najít aspoň něco, tak se tam dá jako jeden malý lísteček a když vlastně je to úplně jako skvělý den, tak se tam dají 4 ty lístky. Mělo by to být nastaveno tak, aby to dítě vnímalo vždy pozitivně, aby to nebylo, dneska se ti to nepodařilo, bude tam račun, ale aby to bylo právě v tom spíš pozitivním významu, že teda jako přibývají ty lístečky. Tady ta základní škola nalevo, ta vlastně využívá ty měrné válce, má to nastaveno na druhý stupeň základní školy a tam se vlastně vyplňují ten měrný válec do takové výšky, do které se vlastně to chování v tu chvíli nebo ta hodnota v ten daný předmět projevovala. Postupně, když vlastně tady tím prochází ten žák nějakou jako další dobu, tak se může ta reflexe potom dělat tak, že pedagog se jenom třeba přihlíží nebo asistuje tomu žákovi u sebereflexe. A může to být i na to, aby vlastně korigoval, pokud je třeba žák příliš kritický, že vlastně v tu chvíli může říct, že přece ti to dařilo, přece tady nemáš jenom jeden lísteček, když jsme si spolu skvěle povídali, pracoval si v hodině, takže vlastně i tady v tom způsobu může pomoct ten pedagog. A
po nějaké jako době může žák vlastně tu sebereflexi provádět sám. Že tam ten pedagog nemusí být přítomen, to proběhne vlastně poměrně organicky podle toho, jak vlastně ta spolupráce funguje s tím dítětem v průběhu. A vlastně tady s tím lístečkem proplouvá žák tím pobytem v hotelu, tím vlastně školním dnem a měl by v každé hodině získat trošičku víc pozitivní zpětné vazby na své chování. A v posledních 3 minutách, na konci školy, na konci výuky, by se měl zase sejít s nějakým jako dospělým člověkem, ideálně s tím samým, se kterým se vídá ráno. A tady s tím člověkem zase může to být asistent pedagoga, může to být pedagog, může to být paní učitelka v družině. Se podívají na tu kartičku a trošičku si ještě zreflektují, jaký teda byl ten den, co se dítě třeba naučilo v tom chování, co se mu podařilo. A v tu chvíli může pedagog napsat i nějaký pozitivní vzkaz domů. Zase nemělo by to být něco, co se nedaří, protože vlastně i v tom domácím prostředí tady u těch dětí často vlastně buď jsou vnímány v tom domácím prostředí, jakože to chování se jim nedaří a rodiče budou rádi za nějakou pozitivní zpětnou vazbu, nebo naopak jako budou lépe působit na to dítě, když vlastně uvidí nějakou pozitivní zpětnou vazbu. A zhruba po těch 4 týdnech si ten pedagog, který dělá ty ranní a odpolední setkání, tak vyhodnocuje, jestli vlastně ta intervence je účinná, jestli vlastně vyhovuje dítěti. A pokud ne, tak provádí nějakou alternaci, tak vlastně upravuje ty podmínky. A zase to už mi prostor konference nedovolí, abych tady vysvětlovala dál, jak vlastně je možné ty podmínky upravit. Ještě, co bych ráda zmínila k té druhé úrovni podpory, je ta flexibilita, že vlastně škola může najít, v čem se cítí dobře a co jí funguje. Máme jednu základní školu, kde vlastně nebylo možné najít pedagoga, který, nebo nebylo možné se sejít vlastně po tom vyučování v odpolední a vyřešili to tak, že prostě dělají ranní check-in a vlastně ráno se podívají i na tu kartičku z předcházejícího dne nebo si nějak jako zhodnotí, jak to vlastně předcházejícího dne bylo. A také je to možná varianta, samozřejmě je to lepší, než kdyby dítě v té intervenci nebylo vůbec, jenom kvůli tomu, že se nemůže odpoledne potkat s pedagogem. A vlastně když zavádíme ten systém, tak vlastně třeba u pedagogů nebo na školách v prvním stupni není jako ta kartička úplně nezbytná, může prostě běžně si říct ten pedagog, tak vlastně mám tady to dítě, může si dát třeba připomínku, taky ty postit kartičky, kde si třeba napíše na stůl nebo někde jako do pouzdra mobilu jenom to jméno, aby vlastně měl nějakou jako připomínku toho, že tady to dítě vlastně trošičku víc ocení, trošičku víc mu věnuje pozornost. A je to i takový jako vizuální podnět, že si v tu chvíli jako může lépe vzpomenout. Na tom druhém stupni je ta kartička, a to taky připomínáme často pedagogům, ta kartička je i hodně pro učitele. Není to vlastně ta nejzákladní, nebo není to ten klíčový prvek té intervence, není ta kartička, ale to, že vlastně v průběhu hodiny dítě získává zpětnou vazbu na svoje chování. Ta kartička samozřejmě umožní nějakou jako reflexi, ale není to úplně ta včasná reflexe vlastně v tu chvíli, kdy se to chování děje. A zároveň ta kartička má být vizuálním podnětem pro toho pedagoga. A právě tak, jak to funguje v zahraničí, když potom jsme na druhém stupni, tak vlastně často ty informace se těžce předávají, nebo prostě bylo by to jako složité si říkat pokaždé, který žák, který je zrovna v intervenci a někde si to vést, někde si to zaznamenávat. Takže vlastně i tady to, že přijde žák do třídy a má nějakou jako kartičku na stole, vlastně znamená, že už automaticky jako mám k němu nějaký podpůrný přístup.
Ta kartička může být z druhé strany, tam může být nějaký smajlík, položí si jenom smajlík na lavici. Samozřejmě, když by dítě vnímalo, že kartičku jako nechce mít, že z nějakého důvodu mu nevyhovuje, tak se to dá udělat i bez kartičky, dá se najít nějaká jako jiná alternativa. Když se zavádí i na první, i na druhém stupni tohle s tou kartičkou, tak často vlastně žáci chtějí ostatní vyzkoušet tady tu intervenci a vlastně představuje se dětem, takže vždycky v různých fázích života každý potřebuje trošičku jako jiné podmínky a že někdy prostě nějaký žák bude mít tady tu kartičku na stole a bude to jenom znamenat, že se tam dělá, že se tam jako zaznamenává, jak se mu pracuje v té hodině a že se to můžou třeba žáci na týden vyzkoušet, normálně se jim dá kartička nebo se nalepí nějaká kartička klidně na lavici a zkouší si týden, jak vlastně to je, vypadá, když se tam zaznamenávají všichni hromadně tu zpětnou vazbu. A většinou to potom je úplně bez problému, že vlastně kartička je vnímaná dobře, vnímají to jako běžnou součást toho jejich dne a práce ve škole. Tak tady je vlastně jenom takové připomenutí, co je check-in, check-out, nebo shrnutí. A vlastně poslední, co ještě jsem k té intervenci neříkala, tak to je identifikace dítěte. Dítě v téhle chvíli většinou identifikuje pedagog, vyhodnotí, že tohle je dítě, které potřebuje nějakou menší podporu, ale není to ještě na té nejintenzivnější, nebo na tu nejintenzivnější úroveň. A zároveň by měla být možnost i nominace žákem samotným, že si vlastně tuto formu podpory řekne a může být i nominace rodičem, že vlastně rodič reportuje, že by měl přání, aby dítě tady v té intervenci bylo. Tak, druhá jednodušší, nebo jednodušší, na vysvětlení jednodušší intervence, nebo druhý typ intervence, tak to je pro ty děti, které vlastně to chování není z toho důvodu, že by strhávali na sebe pozornost, ale je z toho důvodu, že skutečně nemají dovednosti nebo nemají kompetence v té oblasti, kterou po nich vyžadujeme, vlastně jejich vývojová úroveň ještě třeba nedosáhla tady toho stupně, nebo jsou to zkušenosti, které vlastně nemá zautomatizované, nemá prožité. A v tu chvíli vlastně tou nejvhodnější intervencí je učení. A vlastně pokud jsou děti, které třeba to náročnější, mírně náročné chování vzniká, protože vlastně nemají dostatek sociálních dovedností, nemají vlastně strategie zvládání stresu, že vlastně ten stres v nich vyvolá tu nevhodnou reakci, tak tady ty děti potom přicházejí do nějaké jako skupinky žáků, kde se učí právě buď přímo nácvik vhodného chování, to třeba můžou být i děti s ADHD, pro které je trošičku jako těžší se dostat do toho rytmu školy a vnímat, jak vlastně ta škola funguje. Může to být právě skupinky, které se učí zvládání silných emocí nebo náročných emocí. Mohou to být nějaké coupingové strategie, třeba na druhém stupni. A to doporučení je, aby tato skupinka se scházela zhruba dvakrát do týdne. Bylo v ní okolo 10 žáků a zhruba 20 až 30 minut se věnovali právě nácviku těch oblastí, které jsou pro tu skupinku nejdůležitější. Když si to vezmete, mělo by to být v té druhé úrovni podpory má být 5-10% dětí a velká část těch dětí bude v check-in, check-out, tak školy vlastně můžou mít jako jednu stálou skupinku, případně vytvořit nějakou skupinku na nácvik dovedností, když vlastně zjistí, že více dětí tady v té oblasti nějakým způsobem nedosahuje toho potenciálu, kterého by chtěli. A skupinka zase je to na podmínkách školy, buď to může být přímo skutečně jako ve výuce, můžou být nějaké jako posloupné třeba hodiny nebo posloupné dny, aby to nebylo tak, že teďka 4 týdny prostě nebude chodit na pondělní matematiku, ale aby se třeba aspoň ty hodiny posouvaly, může to být vlastně v rámci speciálně pedagogické péče, vlastně přijde speciální pedagog nebo školní psycholog, nebo někdo, kdo vlastně by mohl v tu chvíli vést tady tu skupinku a vlastně 20-30 minut z té výuky si vezme. A samozřejmě ty alternativy, jako je družina po škole, nebo
Ještě máme výborný nápad z jedné základní školy, kde to zařadili jako volitelný předmět. Měli volitelné předměty a jeden z nich teda dali zvládání stresu. A byl to předmět, který vlastně byl volný pro všechny žáky, mohli se tam přihlásit, ale zároveň některým žákům byl doporučován. Takže tady to byli žáci, kteří vlastně procházeli tou intervencí. Tak a struktura těch lekcí, samozřejmě by tam mělo být něco jako nácvik těch žáků, to je asi proto je tam ta posloupnost převážně, aby to nebylo jenom tak, že si povídáme o zvládání stresu, aby se skutečně učili nějaké jako využitelné dovednosti. Je možné využít už existující vlastně metody nebo metodiky na socioemoční dovednosti a zvládání stresu a podobné témata. A jednou z nich, kterou vlastně teď umožňujeme volně získat, je takový malý souhrn z poměrně dosáhlých metodik z Austrálie, které jsou lokalizované na české prostředí a teď jsou pilotovány v rámci toho projektu 4R ČOSIVU. A jinak jsem nechtěla zmiňovat jenom nás, tak jsem uvedla i ten program ART, tak jenom říkám, to není ČOSIVU, ale přijde mi jako vynikající právě na to učit se s dětmi zvládání stresu a vytvářet nějaké jako skupinky. Tak a třetí úroveň, to bych vzala jenom velmi bezkratce, protože vím, že vlastně si jí bude ještě trošičku věnovat další příspěvek. A už jsem vlastně zmínila, že jde především o to zaujmout toho žáka, vzít vlastně v potaz jejich vlastní cíle, jejich vlastní potřeby a vlastně ty intervence třetí úrovně zakládají na tom, že si žák může v tom systému PBIS třeba i zvolit, který kamarád bude chodit s nimi vlastně na nějaké jako pravidelné setkání, může říct tady v tom týmu, nechci tady toho pana učitele, protože se nemáme rádi, takže si může zvolit vlastně, kdo v jeho týmu, který okolo něj s ním pracuje, nebude figurovat, může oslovit vlastně další osoby, další pedagogy, se kterými naopak má dítě dobrý vztah, tak se můžou vlastně naopak motivovat, aby přišli do toho týmu, který pracuje okolo dítěte. A vlastně kromě toho, že se teda zjišťuje detailně informace o žákovi, je tam i nějaké jako pravidelné scházení a je tam nějaké jako mapování toho života dítěte a vlastně hledání cesty nějakých jako naplnění cílů pro to dítě, tak aby vlastně škola skutečně naplnila tu svoji roli toho, že pomáhá hledat nějaké uplatnění dítěte, pomáhá mu hledat nějakou motivaci, nějakou jako budoucnost v tom našem světě. A to je vlastně ta role školy, plus samozřejmě zajišťuje nějakou jako spolupráci na řešení dalších okolností, jako je třeba rodinné prostředí a vůbec jako nastavení té školní práce. Tak teď je asi vhodná chvíle k tomu umožnit dotazy buď od vás publika, anebo se zeptám své kolegyně, jestli ne, tak ještě máte možnost samozřejmě na to slajdo i z online prostředí, se položit jakýkoliv dotaz a měli byste někdo z vás tady z přítomných? To jich neříkala, že? A nebo dobře, tak ještě pro to online prostředí, kdyby někdo skutečně to slajdo byla velká bariéra, tak to jde i do chatu, můžete položit dotaz i do chatu. Tak pokud nejsou žádné dotazy, tak v tom případě bychom asi mohli se posunout pomaličku do přestávky a my zařídíme to prostředí pro naši prezentující ze zahraničí, která bude přenosem ze Zoomu a předáme vám sluchátka po té přestávce, až se občerstvíte, tak nevím, kdo byste neměl sluchátka, tak tady v chodbě vám je potom dáme a nastavíme. Tak děkuji za pozornost. Děkuji. Děkuji. Všichni vás zdravím. Já jsem Lale z Turecka, z Istanbulu. Jsem PBIS koučka už přes 10 let. Působím v Turecku.
a snažím se zavádět PBS v Turecku. Teď jsme v Istanbulu. V rámci PBS působíme na 20 školách. Já bych s vámi ráda sdílela obecně, nejdříve, co je to vlastně, ta PBS, pozitivní podpora chování, a potom chci sdílet, co jsme konkrétně podnikli s dětmi syrských uprchlíků ze základních škol v posledních 5 letech. Tak prosím o další slide. Takže proč PBS? Proč vůbec používáme pozitivní podporu chování v našich školách, v našich třídách? Pozitivní podpora chování to vlastně začalo ve Spojených státech už v 80. letech, nebo ještě dříve. A od 80. let se z toho stala povinná součást vzdělávacího systému v některých státech. Je to nástroj pro vytváření pozitivního prostředí ve škole. Když jsme navštívili univerzity tady v Turecku, tak oni řekli, a to je jenom takový sen, to nejde. Nejde ze škol udělat pozitivní prostředí, to je nemožné. Ano, byli to výzkumníci a svým způsobem měli pravdu. Ten systém tady v Turecku je velice hierarchický, zhora až dolů. Buď ministerstvo něco řekne, nebo politici řeknou, musíte to dělat takhle. Ale pro školy to není vhodné, protože to neodpovídá potřebám žáků ani potřebám učitelů. My v těch školách žijeme. Je to naše prostředí. Pokud ty příkazy přichází zhora do škol, tak to prostě nefunguje. Takže S tím bojuju já a celý můj tým, s tím tureckým systémem, s tím tureckým školstvím. Je to velice obtížné, ale dá se to změnit a my jsme to dokázali. Pokud jde o tu akademickou stránku, vlastně akademická obec na univerzitách, když viděla ta data, takže oni řekli, ano, teď se to skutečně podařilo. Většina škol je skutečně spokojená. Takže jak vlastně PBS mění školu v pozitivní prostředí? V tureckém systému, pokud jde o zkoušky na střední škole, na vysoké škole, tak jsou velice náročné. Učitelé jsou vyhořelí. Žáci trpí úzkostí, zejména na střední škole. A to ještě komplikuje chování v rámci školství. Prosím o další slide. Takže je tady spousta dalších otázek, spousta dalších proč. Jsou to například pozitivní vztahy, tam patří i pozitivní zpětná vazba. Efektivní zvládání třídy v Turecku, jakožto učitelé, nemáme toto příliš dobře zvládnuto. Je to o memorování věcí, ale v praxi je
to úplně jiné, když zpracujete s žáky. My máme příliš mnoho žáků ve třídách, zejména na státních školách. Máme tam víc než 45 nebo 50 studentů v jedné třídě a pro učitele to je nesmírně náročné. Nicméně, pokud učitele podpoříme dovednostmi pro zvládání třídy, pro řízení třídy, pak to mohou zvládnout. Další položkou tady je pozitivní učební prostředí. Aby se žáci mohli učit, my v tom systému PBS říkáme, my nic neučíme. Vy, žáci, jste ten, kdo se učí. Je to vaše učení. A na nás je, abychom vytvořili smysluplné prostředí pro učení. Pak také efektivní vůdcovské dovednosti, schopnosti. To je potřeba. Tyto dovednosti potřebují učitelé a vedoucí pracovníci škol. A to je také obsaženo v rámci toho systému PBS. K tomu se ještě dostanu. Prosím, další slide. Yes, we said learning environments. Takže učební prostředí. Učitelé představují vzory. Pokud chceme zabránit problémovému chování, musíme nastolit pozitivní vztahy mezi žáky a studenty. Znamená to být aktivní a zařídit to tak, aby studenti byli aktivní, aby se aktivně účastnili. Ale abychom mohli proaktivně bránit problémovému chování a plánovat učební proces a plánovat to prostředí, musíme k tomu získat dovednosti. Prosím o další slide. So, these are the researches made in worldwide and maybe some of you have are using PBS. Různých mezinárodních průzkumů, možná jste se s nimi už setkali. Mluví se tady o propojenosti. Ano, vytváření pozitivního přístupu, pozitivního klimatu ve škole vede k tomu, že studenti jsou propojeni se školou, že je to jejich škola, že ji vezmou za svou a podílí se více na školních aktivitách. A přesně k tomu došlo i u syrských uprchlíků. Na konci této prezentace uvidíte, jak se zlepšilo právě to jejich propojení se školou. Bylo to o 70%. Oni byli v Turecku ignorováni, byla tam jazyková bariéra. Prosím o další slide. Další, prosím. Ano. Takže když řekneme rámec PBS, nebo systém PBS, je tam 11 různých systémů. Pro vytváření tohoto pozitivního přístupu. Říkáme tomu sociálně emocionální učení. To vytváří kompetence, 5 kompetencí u studentů i u učitelů. O tom ještě budu hovořit později. A těch 11 systémů se nyní používá i v Turecku. Používáme také metodu první
kroky a druhé kroky. Proč jsme si vybrali PBS? Tohle je velice důležité. Je to jediný systém, který zahrnuje celou školu. Od sekretářky přes školníka, přes vrátného, až po ředitele, až po administrativní zaměstnance. Zahrnuje také rodiče, žáky a učitele. A tady vidíte ty kruhy. To je velice důležitá součást PBS. Potřebujeme data, aby ten systém dobře fungoval. Potřebujeme také postupy, praxe, abychom viděli, jestli to funguje nebo ne. Co funguje, co nefunguje. To je to nejzásadnější. Musíme to vyhodnotit. Ten systém hodnocení, o tom se zmíním ještě později. Další slide. Ano, takže rámec PBS funguje následovně. Nejprve hovoříme o současné situaci a potřebách. To je ta modrá bublina. Jaké jsou potřeby studentů, potřeby žáků, potřeby učitelů, kteří opravdu dělají hodně práce. V Turecku je to přes 30 hodin výuky týdně. Někteří učitelé učí téměř 40 hodin týdně, takže je důležité, abychom znali současnou situaci a potřeby. Potom shromáždíme data. O tom budeme hovořit na dalším slajdu. Potom si vytvoříme plán. Potom přijde stádium implementace, zavádění a potom hodnocení. Jaká data potřebujeme shromáždit? Je to průběžný systém, takže prosím dál. And the next one. Yes, thank you. Děkuji. Takže, když říkám, že ten systém zahrnuje celou školu, tak v té škole je projektový tým. Když se podíváte doprava, na pravou stranu, na ty kruhy, ty jsou střídné kruhy, tak tam je vlastně projektový tým, potom školní koordinátor, to je velice důležitá osoba, a potom jsou to klíčové týmy a celá škola. Když se podíváme na levou stranu slajdu, vidíme tam tým PBS Turecko. To znamená, my navštěvujeme školy, máme povolení od ministerstva školství, abychom mohli být v těch školách a tam vytváříme tyto týmy. Máme tam koordinátora PBS, nejlépe je, když je to psycholog, školní psycholog nebo školní poradce. Potom potřebujeme jednoho člověka z vedení školy, může to být ředitel, náměstek ředitele, a jeden, dva učitele jako koordinátoři PBS. A pod tímto zeleným klíčovým týmem máme studentský tým PBS a rodičovský tým PBS. Takže ty potřeby vycházejí z dola. Takže PBS vytváří pozitivní klima ve škole, pozitivní přístup a celé to musí vycházet z dola. Od žáků, od učitelů. Další slide, prosím. Tady vidíme fáze. Jednotlivé fáze, které využíváme ve školách.
Vzpomeňte si na ten systém, to kolečko, které jsem ukazovala. Nejdřív shromáždíme data, vyhodnotíme potřeby. To je ta první fáze, ta fáze zkoumání. Stanovíme si nějaké deadliney, vyhodnotíme potřeby, pak následuje přípravná fáze. A tady potřebujeme opravdu velké množství dat. Přípravná fáze je tedy druhá. V té přípravné fázi se všechny ty týmy sejdou, vytvoří si nějaký harmonogram časový, to zabere, vlastně implementovat PBS zabere celý rok, nebo dva. A ve třetím roce vidíme, jak se ta škola opravdu změnila k lepšímu. Je to neuvěřitelné, ale je to tak. Takže čtvrtá fáze je hodnocení. Zase to vyhodnotíme. Já vám ukážu ten evaluační systém PBS a pak také samozřejmě fáze udržitelnosti. Jak to celé udržet? My jako organizační tým nemůžeme být v každé škole. Ta škola má svůj tým PBS a ten to musí udržovat. Prosím, další slide. Takže pojďme se teď podívat na tu průzkumnou fázi, na ten sběr dat. Ve školách byste měli zjistit, kolik žáků se dopustilo kázeňských přestupků a bylo posláno před kázeňskou komisi. Dále je třeba zjistit počet absencí, jaké jsou výsledky, studijní výsledky žáků a také jak se jim daří sociálně a emočně. A podívat se na to taky, jestli ty studijní výsledky korelují s těmi s tou socioemoční situací studentů. Dále výkonnost učitelů a nejdůležitější jsou diskuzní skupiny pro shromažďování dat. Sejdeme se s žáky, s rodiči, s učiteli, s administrativními pracovníky, abychom zjistili, jaké jsou ty hlavní potřeby na škole. Prosím, další slide. Jak vidíte, takhle vypadají ty týmy a probíhá to tak v mateřských školách, v základních školách, na středních školách. To je všechno hodnocení těch potřeb. Tady vpravo vidíme střední školu a je to studentský tým. Oni zastupují různé ročníky. Takhle tedy shromažďujeme data a zjišťujeme, jaké jsou potřeby. Já se snažím to urychlit, protože čas nám běží. Pak je tady přípravná fáze, plánování. Jak už jsem vám řekla, vytvoříme si harmonogram. Vytvoříme si akční plán, to je důležité. Implementace bude trvat rok. Deadline je například 30. května. Takže na začátku září sestavíme ten plán aktivit, plán například školení. A teď ta třetí fotografie. Tady vidíte zástupce vlády, který nás poslouchá.
Nejdůležitější při té přípravné fázi je přesvědčit ty politiky. My jsme opravdu to měli těžké s ministerstvem. V Turecku mají školství na školství na starosti ministerstvo, nikoli obce. Nevím, jak je to u vás. Takže tohle na tom celém bylo nejtěžší. Vlastně přesvědčit je o tom, že potřebujeme pozitivní klima ve škole, pozitivní přístup, že potřebujeme to propojení, abychom překonali to problémové chování. Došlo tady k několika setkáním s vládními zástupci v Ankaře a tak dál. Toto je implementace, zavádění. Budeme hovořit hlavně o té žluté a červené části. Doufám, že to stihneme. Je velice důležité, abyste začali s implementací PBS už na té zelené úrovni, to znamená, to se týká celé školy, potom ta žlutá barva, to je úroveň 2 a červená je úroveň 3. Takže ta zelená část, úroveň 1, to je celá škola. Od sekretářky až po rodiče, nebo přes rodiče až po ředitele. Druhá úroveň, to je ta žlutá, to je úroveň třídy. Tady vidíte ta školení. Během jednoho roku jsme uspořádali 299 hodinových školení. Protože školení je k ničemu, pokud tam není praxe. Takže vždycky bylo školení a potom zavádění do praxe. Jak jsem vám ukazovala úplně na začátku, je to tak průběžný systém, je to takový kruh. A třetí úroveň je individuální úroveň. To znamená sociální a emoční rozvoj a také studijní výsledky. To jde ruku v ruce. Když podpoříme sociální a emoční dovednosti žáků, pak automaticky se zlepší i studijní výsledky. To je velice důležité. Takže ty studijní výsledky, ty akademické výsledky, jsme tak nějak ponechali stranu a víc jsme se zaměřili na sociální a emoční rozvoj. Já vás nevidím, ale doufám, že si to můžete přečíst ze slajdu všechna ta školení, která jsme uspořádali. Určitě s vámi organizátoři budou tuto prezentaci sdílet. Takže další slajd. Vytvoření týmu PBS. To si projdeme velice stručně. Vidíme tady týmy studentů, žáků, týmy učitelů. Vidíme, že to i ve školce s úplně malými dětmi. Tady to je zase tým středoškolských studentů. Všude jsme dali takovéhle vizuální plakáty. Další slide. Tady vidíme tým během školení. Prosím dál. My. Ano, prosím.
pauzu. Tohle je důležité. Vytváření těch týmů, systém přípravy a systém implementace, to je všechno důležité. A v tomto procesu má každá škola svého maskota. Během procesu přípravy, ten klíčový tým studentů, tým učitelů a tým rodičů, ty týmy se sejdou a vytvoří školního maskota. Každá škola má svého maskota. A ten maskot pomáhá vytvořit to propojení se školou, tu sounáležitost, posílit ty vztahy ve škole. Prosím další slide. Tohle jsou vizuální plakáty jednotlivých škol. Vidíme tam i ty maskoty. Je to tedy v turečtině, ale v těch bublinách jsou hodnoty. Každá škola si může vybrat vlastní hodnoty pro implementaci toho systému. Tohle jsme provedli na každé škole a s každým syrským uprchlíkem. Nezáleží na tom, jestli je to student ze Sýrie, nebo z Ukrajiny, nebo odkudkoliv. Musíte využít celý ten systém a vytvořit tu sociální kohezi mezi těmi dvěma komunitami. Později vám ještě ukážu video, kde to uvidíme. Prosím další slide. Tady vidíme zase hodnoty a maskota. Další, prosím. Na středních školách si vytvořili vlastní popis žádoucího chování a systém odměn a důsledků. Je velice důležité mít odměny a důsledky, zejména na druhé a třetí úrovni. Další, prosím. Tohle je z jedné z těch škol, kde bylo hodně syrských žáků, a oni neuměli dobře turecky, takže nemělo smysl jim tam psát nějaké pokyny. Místo toho jsme použili takovéhle obrázky s tím maskotem, se stonožkou. Takže takovéhle obrázky byly různě po škole vyvěšené, aby se naučili ti žáci, jak se chovat v těch společných prostorách. Tohle můžeme projít velice rychle. Tady se děti učí, jak stát ve frontě, když si chtějí něco koupit ve školní kavárně. Malé děti se učí, jak se hlásit. Tohle je zase tým žáků. To byl systém odměn. Mají tam košíky, které se plní. Každý žák má svůj obrázek. Když se chovají správně, tak se jim plní ten košík. A to se netýká známek studijních výsledků, to se týká jenom té socioemoční oblasti. Ten systém odměn funguje opravdu skvěle. Další slide.
Tak jestli si vzpomenete, já už jsem zmínila tady fázi evaluace hodnocení. PBS je i 5 fází. První je průzkumná fáze, jaká je druhá fáze? Příprava. Přípravná fáze, to znamená hovořit z politiky, přesvědčit je o tom, že ten systém potřebujeme. A další fáze je implementace, zavádění do praxe. A potom poslední je hodnocení, evaluace. Jak hodnotíme samotný systém? Úroveň 1, 2, 3. Jedna důležitá věc je, že vy můžete začít od úrovně 2, můžete použít jenom úroveň 3, tu individuální úroveň, ale věřte mi, nebude to fungovat. My jsme to také vyzkoušeli. Protože ta škola konkrétně si myslela, že mají nejvíc problémů ve třídě. Ale mýlili se, protože ono to vychází od spoda a nahoru, jak už jsem říkala. Takže nejdřív je potřeba vytvořit tu propojenost, to pozitivní klima. Každá škola by měla mít nějakou atmosféru, náladu, klima. A když to vytvoříte, tak i v té třídě je potom snadnější to pozitivní klima vytvořit. A i na úrovni 3. Tady vidíme hlavní nástroje pro hodnocení. Je to stupnice sebehodnocení. To vlastně uděláme úplně na začátku. Sebehodnocení žáků, učitelů, rodičů, všichni aktéři provedou toto sebehodnocení. Je to nezbytné. Potom rozhovory, potom další nástroj je pocit účinnosti, vlastní účinnosti učitelů, efficacy, self-efficacy. Jak učitelé, jaké jsou dovednosti učitelů. Nejdůležitější je potom dotazník na slabé a silné stránky. V čem jsme silní, co nám až tak nejde? To je velice důležitý dotazník, který by měla odpovědět nebo vyplnit celá škola na začátku roku a na konci roku, abychom to mohli porovnat, abychom měli jasná data. Další nástroj měřítka kvality. Pokud tady škola dosáhne 70%, tak můžeme říct, že se jedná o PBS školu. Ale věřte mi, že opravdu není snadné dostat se na 70%. Trvá to 3 roky. Potom škála výkonnosti učitelů. And teacher fidelity inventory, and as I say, shared with you, this group discussion, the most important teacher fidelity inventory, a nakonec ty diskuzní skupiny, ty jsou nejzásadnější součástí toho hodnocení, jak už jsem říkala. Tady bych vám ráda ukázala nějaká data. Po 3 letech na naší střední škole, na jedné střední škole, vidíte, k jakému došlo poklesu u kázeňských prohřešků studentů. V roce 2010 vidíme tam v tom prvním sloupečku počet napomenutí nebo důtek a vidíme, jak to klesá. Vidíme tam také vyloučení ze školy na 1 den, na 2 dny a tak dále. Tam došlo
nárůstu, protože vlastně předtím učitelé třeba ani neposlali žáka ke komisi a prostě ho vyloučili na den a tak, jak jsme ta data začali sbírat, tak najednou to tam bylo vidět. Ale v tom třetím roce už vidíme, že je tam pokles úplně u všeho. Všechno tedy šlo dolů. Další, prosím. Tady vidíme počet žáků, se kterými jsme pracovali v pilotních skupinách ve školách na úrovni 1, 2 a 3. Proto já říkám, že úroveň 1 je velice důležitá. Tam máte celou školu. Když pracujeme s celou školou, vidíme tady 102 žáků na middle school, to odpovídá druhému stupni základní školy, 265 na střední škole. A u všech těchto žáků bylo problémové chování. Takže my jsme pracovali s těmito studenty, vyfiltrovali jsme je a ten počet se snížil na 135 na úrovni 2. Tam jsme museli pracovat se 135 studenty. Když si vzpomenete na tu pyramidu, tak ta žlutá oblast, to jsou strategie ve třídě, zásahy ve třídě. A pracovali jsme tady celkem se 135 žáky. Když říkám, my jsme s nimi pracovali, tak samozřejmě to byli učitelé, kdo s nimi pracoval. A když jsme se dostali na úroveň 3, tak v každé třídě bylo méně problémových studentů. U těch základních škol druhého stupně vidíte tady ty počty tabulce. Vidíme, jak na začátku, jak to bylo špatné, pokud jde o to chování a sociální emoční stránku. A nakonec tam bylo jenom 96 problémových studentů, respektive nakonec jich bylo z těch 690 jenom asi 8 nebo 9 žáků, kteří potřebovali nějakou externí péči psychologickou. Že tady vidíme, jak důležité je vytvořit to pozitivní prostředí. Asi už máme posledních 10 minut, takže já to zrychlím. Tady vidíme zlepšení školního klimatu. Měřítka kvality na našich 8 středních školách. S nimi jsme pracovali. In some of the public schools, this is benchmarks of quality, as I said. Tady vidíme ta měřítka kvality. Více než 70% znamená, že pozitivně zavedli ten systém. A jsou tam také dvě školy, které odpadly z toho systému, kterým se nepodařilo zahrnout do toho celou školu. Takže tohle je náš projekt s dětmi syrských uprchlíků, které jsou v našem systému. My nemáme žádné oddělené školy pro uprchlíky, oni jsou integrovaní do běžných tureckých škol. Takže teď bych vám ráda ukázala tady to video.
I will do it. Ve Mülteciler Derneği ortaklığıyla sürdürülen Okula Hoş Geldin projesi iki ana bölümden oluşmakta. Bunlardan bir tanesi yaz destek programı, ikinci bölüm ise akademik yıl programı. Project aims to develop social cohesion, coexistence. Cílem projektu je prohloubit sociální kohezi mezi těmito dvěma komunitami. Je to komunita syrských uprchlíků, a druhá komunita je ta hostitelská země. Zdá se, že to video úplně nefunguje. Naším cílem je usnadnit syrským dětem adaptaci. 500 syrských dětí se učí turecky během 4týdenního programu. Je tam zahrnuto čtení, mluvení a psaní. Když se ocitnete v nové společnosti, no, neznáte jazyk, je to těžké. Hodně si hraju a učím se turecky. Je to skvělá škola, je to spousta příležitostí. Mají tady kurzy turečtiny, kde se člověk může naučit mluvit turecky. Je tady láska, je tady moc krásně, je tady krásné prostředí a moc se mi tady líbí. A hrozně moc mě baví lekce, baví mě výuka. Je to tady krásné a baví nás to. Máme tady všechno. Já jsem otec Turuk a moje dítě je zapsané tady do toho programu. Předtím bylo opravdu těžké pomáhat dětem s úkoly, ale teď už nám to jde mnohem lépe. Naši děti se zlepšily v turečtině. Máme v plánu využít mnoho psychologických faktorů, abychom prohloubili vztahy mezi syrskými a tureckými dětmi. Děti si osvojují jazyk skrze různé aktivity, jako je divadlo, tanec, hudba, sport a výuka turečtiny. Kreslíme, zpíváme písničky, děláme všechno, hrajeme hry. Už nedokážu žít bez školy, miluju ji. Moc děkujeme učitelům, jsme velice vděční také turecké vládě za vřelé přijetí. Budeme nadále studenty monitorovat, tedy ty studenty, kteří se zúčastnili letního programu, budeme sledovat jejich sociální a emoční rozvoj. Okay, next slide, please. Thank you. Maybe děkuji. Nevím, jak jste to slyšeli dobře, takže půjdeme dál. Jak už jsem řekla, my jsme podnikli tyto kroky ve školách, kde chodí děti syrských uprchlíků, celý ten systém, který jsem popsala. Pardon, jenom tady zavřu okno. Aby tady nebyl ten hluk zvenku. Takže měli jsme tam syrské rodiče a turecké rodiče, kteří byli společně v tom týmu, stejně jako studenti, abychom vytvořili tu soudržnost. Prosím dál. O tom už jsme také hovořili. Přesně to jsme provedli, takže prosím další slide. Mně připadá, že jsme se vrátili v té prezentaci. Můžeme jít dál? Yeah. So now you can see
Tak, tady vidíme ty fotografie. Tady vidíme turecké žáky. A vlevo dole, tam vidíte, že mají takové masky. Ano, vlevo dole. To byl jejich maskot, takže oni si nakreslili toho maskota. Ale já se omlouvám, ale už poněkud přitahujeme. Takže já bych vám ráda moc poděkovala za váš příspěvek. Já se omlouvám, je to kvůli těm technickým problémům. Začali jsme trochu později. Ale tu prezentaci máte k dispozici, takže ji můžete sdílet s účastníky. Ano, my tu prezentaci dáme na naše webové stránky. Dám vám ještě pár minutek na závěr. Tak už se dostáváme k posledním slajdům. Tady vidíte, že došlo k poklesu absencí syrských dětí, zlepšily se jejich studijní výsledky o 10%. Propojenost ve škole, to je ta oranžová barva, v jedné škole to bylo víc než 70%. A ten poslední sloupeček, ten označuje registraci v tureckém systému školství. Tam také došlo ke zvýšení. Bylo by opravdu skvělé, kdybyste mohli tu prezentaci sdílet s účastníky, protože jsou tam i úplně na konci, jsou tam příběhy. Ano, to je ono. Jsou to příběhy transformace. A to ukazuje, jak důležitý je ten systém PBS, jak důležité je vytvořit pozitivní prostředí v našich školách. Takže já moc děkuji za tuhle příležitost a loučím se s vámi. Můžete mi napsat na e-mail. Děkuji.